sure if the Buddha were here today, he would approve of and our good effort. He would say sadhu, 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 which was very good. Excellent. Myslím, že kdyby tady Buddha byl dneska s náma, tak by nás všechny pochválil za to, že jsme se tady sešli a že máme ten retreat a řekl by sádu, sádu, sádu. So we express gratitude to the organizers, Julie and the rest, to all of you too for making it. Takže já bych rád vyjádřil velký vděk za organizaci, všem, kteří se na té organizaci podíleli a taky vám, dalším účastníkům, kteří jste sem přijeli. And, my name is Vishwa, as you know, and I feel also very honored to be able to lead this retreat, guide this retreat. Tak moje jméno je Vishu, jak asi už všichni víte, a jsem velmi poctěn tím, že můžu tady mít s vámi nebo vést tento desetidenní retreat. I started this practice in 1982. That is 38 years ago, and I'm now coming to 67, and I was for 17 years in the ropes as a monk, and in all these past 38 years, I have never looked back. That means that I have always valued and cherished this practice. It's very precious, the practice. And of course, still have a long way to go. But I'm very happy that we can all come together to practice together. Tak já jsem začal s buddhistickou praxí v roce 1982. V současné chvíli je mi už 67 let. Byl jsem 17 let teravádovým mnichem, takže se vlastně buddhismu věnuji více než téměř 40 let. A když se podívám zpátky, tak jsem nikdy nelitoval toho času, který jsem vlastně věnoval praxi. A samozřejmě jsem si vědom toho, že je stále ještě mnoho přede mnou. A jsem teda rád, že jsme se tady sešli a budeme praktikovat společně. So, So what we are doing is the cultivating and maintaining and strengthening the wholesome states of mind. That's what we are doing. That's what the practice is all about. Cultivating, maintaining, strengthening the wholesome states of mind. Tak co tady vlastně budeme celou dobu dělat? Budeme kultivovat, budeme se učit kultivovat, udržovat a posilovat prospěšné stavy mysli. And in Pali, the word for this cultivation or development is bhavana, bhavana, and that means mental development, mental cultivation. Tak Pali, v Pali se kultivace mysli nazývá bhavanou. Ten pálijský termín je bhavana. So the word kusala, wholesome, often translated as wholesome, kusala. It is the, of course, the good state. It's a healthy state of mind, good, healthy, profitable, beneficial, and conducive to happiness, productive of happiness. That's what the wholesome means. Kusala. Tak kusala znamená prospěšný, jedná se o prospěšný stav mysli, je to zdravý stav mysli, blahodárný, vedoucí, který vede jako k těm prospěšným stavům mysli. So basically we are purifying the mind, purifying it from all the mental, we say, afflictions, mental defilements, mental taints. We are purifying our mind. Vlastně budeme tady se snažit očišťovat tu mysl od těch mentálních nečistot. We are taming the mind, calming the mind,
budeme sklidňovat a krotit, učit se sklidňovat a krotit tu mysl. We are also beautifying the mind, beautify. Pali word is sobana, beautiful the mind states. A jak to říct hezky česky, tu mysl zkrášlovat. We are training the mind, training it. Budeme ji trénovat, cvičit. And also we are actually liberating the mind, freeing the mind. A budeme se učit tu mysl osvobozovat. This is, we say, the true freedom or independence, meaning to free the mind, liberate it from all the suffering states, negative states, all the causes of suffering, and to gain, therefore, the true lasting happiness. Budeme se učit tu mysl osvobozovat od příčin, které vedou k utrpení, k té mysli. Takže vlastně tu mysl povedeme k tomu, aby mohl nastat ten správný nebo skutečný stav té nezávislosti. So the Buddha has given us a lot of techniques to do this, to cultivate that mind. My jsme od Buddhy dostali techniky, jasné techniky, pokyny, jak je možné tu mysl kultivovat. When we say mind, the heart is also mind. Mind and heart, they are connected. Mind and heart. Když mluvíme, když používáme ten anglický výraz mind, tak se tím myslí mysl a srdce dohromady. Yeah, the heart is what we call the emotions, the emotional part of the mind. Yeah. Srdce představuje tu emoční část mysli. So the methods given by the Buddha, as you would know, for example, very popular and important is metta, loving kindness. We need to do lots of that, loving kindness. Takže Buddha nás učil různé techniky. Jedna z nich je metta, meditace, která se překládá jako meditace milující laskavosti. Then the Buddha said not only metta, but also the other three, divine abidings. It comes as a group of four mentioned by the Buddha, metta, then the compassion, that's karuna, and then mudita, the joy, we need joy, and upekkha, equanimity. Tak kromě té milující laskavosti Buddha ještě učil tři další takzvaná, říká se jim božská dlení, tři další stavy, které je třeba kultivovat. A sem patří karuna, soucit, mudita, radost a upekkha, vyrovnanost. Takže dohromady smeta, to jsou čtyři božská dlení. These are all wholesome, beautiful states of mind. Taky se jim říká prospěšné, krásné stavy mysli. Then, of course, there is mindfulness, sati. So we can put the mindfulness on this divine states, we say, the metta and the rest. A pak je tady sati, všímavost, která je součástí kultivace těch prospěšných stavů mysli. And then, of course, we also put the mindfulness on the body and the mind itself, the states of mind and the body. A samozřejmě to všímavost vůči tělu, tělesním počitkům a všímavost vůči mysli, stavům mysli. In order to gain the insight and wisdom, that's what we call vipassana, insight, wisdom. Takže rozvíjíme všímavost proto, aby jsme dosáhli vhledu. To je vlastně základ techniky, meditační techniky vipassana. And we will also do the
the mindfulness on death, now and then also we will remember that that we are mortal, that death will come, and we never know when, but it will come. Takže také budeme praktikovat všímavost nebo meditaci na smrt. Budeme si uvědomovat, že jsme smrtelní a že nikdo z nás neví, kdy přijde naše hodina. It's called Marana Sati, mindfulness on death. Ta technika se nazývá Marana Sati, všímavost na objekt smrti nebo smrtelnosti. We also do lots of Yoniso Manasikara, which is wise reflection. On the Dhamma, wise reflection. Dhamma. A budeme také rozvíjet praxi Yoniso Manasikara, to znamená, to jsou takový kontemplace, reflexe Dhammy. Yeah. So in other words, we will be cultivating all these wholesome mind states in this retreat. Yeah, as much as we can, as keep it going as continuously as possible. Takže v průběhu retreatu budeme vlastně kultivovat různými způsoby prospěšné stavy mysli, co nejvíce to půjde. And whenever the negative unwholesome states arise, we just have to be mindful of it, to notice it, and to know how to replace them with the wholesome states. Že kdykoliv ty negativní stavy mysli vyvstanou, tak se budeme je snažit nahrazovat těmi prospěšnými stavy mysli, které tady budeme se učit rozvíjet a kultivovat. So therefore, for metta, every now and then you just think the thought, may all beings be happy. Co se týká praxe meta, tak můžete každou volnou chvíli vlastně posílat to přání meta s tím, že si řeknete v mysli, kež jsou všechny bytosti šťastné. May so and so be happy. So and so. Somebody. Ať je ten a ten šťastný. You know, you will think of somebody. Somebody comes to your mind. May the person be happy. Na někoho si pomyslíte v mysli a hned mu vyšlete to přání. Řeknete si v mysli, kež se mu daří. May all of us here be happy. Nebo můžeme si přát to štěstí pro nás tady ve skupině, kež jsme tady my, co jsme se sešli, šťastní. Our loved ones at home, wherever they are. Kež jsou šťastní naši blízcí doma. So, people in the village, around jsou šťastní lidi tady ve vesnici kolem nás. So anybody, and everybody. Všichni a kdokoliv. Including oneself. Samozřejmě. May I too be happy. Samozřejmě včetně nás je důležité to meta posílat sám sobě. So whether you're walking or sitting, whatever you're doing, every now and then just think the meta. All beings happy, so happy. Just keep the mind wholesome. Ať už budete dělat cokoliv, budete meditovat nebo dělat meditaci v chůzi, budete jíst, tak stále můžete posílat to přání metta sobě a ostatním. Then compassion, you say, may all beings be free from suffering, those who are suffering. A zároveň můžeme do toho vložit i přání soucitu a přát si, ať jsou všechny bytosti zbaveny utrpení. Then you know some people who are suffering, you think of them, also wish them healing, recovery, all that. A když vás napadne někdo, kdo trpí v tuto chvíli, tak mu budete přát, aby se uzdravil, and aby se vyléčil. Then there's joy. We need to also cultivate joy in our life. We need that. A další stav, který budeme kultivovat, je radost. So every now and then we say, I rejoice, I'm happy. A zase kdykoliv můžeme poslat to přání toho, že si řekneme, mám radost. I'm grateful. Jsem vděčný. I'm content. Jsem spokojený. So you keep reminding yourself, you know, these things. I rejoice. There's always something to rejoice about when you start to think of something. Vždycky se najde něco, kvůli čemu máme radost, co nám způsobuje radost. And you can rejoice for others too, for their, for the
Yeah, for their goodness and all that. Taky se můžete vlastně, říká se tomu, téhle praxe se říká sdílená radost, takže můžete mít radost z toho, že se něco daří někomu jinému. Then equanimity, you remind yourself, calm, peaceful, equanimous, easy, relax. A při té praxi vyrovnanosti vlastně si člověk v mysli opakuje, kež jsem v míru, v klidu, kež jsem vyrovnaný, uvolněný. Don't get upset. That's the idea, to be equanimous, don't get upset. Vyrovnaný znamená to, že člověk se jako snadno nerozčílí. And when we are upset, to remember equanimity and to cultivate that. A když vyvstane v mysli ta zloba nebo naštvanost, tak si připomenou tu vyrovnanost. So these four Brahma Viharas, divine dwellings of the mind, so good. Every now and then, you just think the thought, these four things. Just think. Takže my tady budeme vlastně rozvíjet ty čtyři, říká se tomu v pálí Brahma Viháry, čtyři božská dlení. Znova to zopakuju, to je ta meta, láska, soucit, radost a vyrovnanost. And then the every time and then you can always be mindful also of the body and the mind. A přitom zároveň jste všímaví vůči stavům svého těla a mysli. So that's the vipassana, no? You know your vicinity, you know your sense of the body awareness, the breathing, the states of mind. To je vlastně vipassanová praxe. Uvědomujete si tělesné počitky a stavy mysli. So then that's how we keep the mind wholesome through this mindfulness on all these wholesome meditation objects, subjects. Takže to jsou vlastně techniky, které nám pomáhají udržovat tu mysl v prospěšných stavech. So there's in this way, we keep on doing it, keep on cultivating in this way. Takže tímto způsobem tady budeme těch 10 dní praktikovat pomocí těchto technik. So this is the good effort, the right effort. The right effort. Tomu se říká správné úsilí. Yeah. So we are trying to maintain also a good mood throughout the day in our lives to make it habitual that good mood. A vlastně budeme tak posilovat něco, co můžeme nazvat také správnou náladou, aby jsme potom v průběhu našich životů prostřednictvím těchto meditačních technik byli schopni udržovat zase tu mysl a tu náladu v co v nejlepších prospěšných stavech. Through the metta, the friendliness, kindness, goodwill. Skrze metta, skrze tu lásku, přátelskost a přání dobré vůle. Through cheerfulness, through the smile. Prostřednictvím. And remembering that's how we want to be. Prostřednictvím radosti, takové toho, že se třeba budeme usmívat. And whenever we lose it, we realize it, and we see how we can put the mind back in that good state. Tak a kdykoliv ta mysl sklouzne z toho prospěšného stavu, tak zase tu mysl budeme na ty objekty, které vedou k těm prospěšným stavům vracet. So everything is conditioned. We can train, condition our mind. Vlastně všechny ty stavy mysli jsou podmíněné, takže to budeme tu mysl podmiňovat směrem k těm prospěšným stavům. So to start off our retreat, I would like to lead us in a metta meditation, loving kindness meditation to get us started. Takže my bychom začali dneska. Já vám dám takovou dám teda pro začátek tu instrukci k metta meditaci. Yeah. A povedu tu první meditaci. Bude to řízená meditace metta. So
we are mindful, we know we are seated here about to begin meditation. Takže jsme všímaví, uvědomujeme si, že tady sedíme na meditačních polštářcích. Relax, calm, peaceful. Jsme uvolnění v klidu. So we know the body and the mind as they are, as they are. Uvědomujeme si svoje tělo a svoji mysl. Being calm and peaceful, peaceful. Takže keš. Jsme v klidu. Also cheerful, cheerful, joyful, that we are beginning this wonderful practice time together. Takže ať taky pociťujeme radost z toho, že začínáme s touto praxí. And we wish that all of us here, though, there are so many of us here present in this hall, meditation hall. Wish that all of us here may have a good retreat, a good practice for all these 10 days that we have here. Good practice. Přejeme si, abychom my všichni tady, co jsme se sešli, aby se nám ten retreat vydařil. That we can practice well and gain the benefit, make good progress. Aby se nám ta praxe dařila a aby jsme byli schopni dosáhnout nějakého pokroku. Because we wish that all of us may be happy. A přejeme si, ať jsme všichni tady šťastní. That we may be safe. Ať jsme v bezpečí. May be peaceful. V míru. Maybe healthy, zdraví, especially in this dangerous coronavirus times. We wish, of course, very much that we all stay healthy, and also we wish a safe for our loved ones and everybody. Především teď stay healthy. V téhle době koronavirové pandemie, aby jsme všichni zůstali zdraví, stejně tak i naši blízcí, aby zůstali zdraví. We wish that we may be able to take care of ourselves well, happily. A přejeme si, aby jsme se uměli o sebe dobře postarat. Yeah. And we radiate the metta outwards to all the people, the beings in this neighborhood, in this area, in this the name of this town, village, Padma, whatever, no? Around Bělá ujevička. A posíláme meta všem obyvatelům téhle vesnice, kde jsme. People in their homes, and shops, you know, in the streets, and also animals, the animals, pets and animals, all insects, birds, all beings around here, including unseen beings, if there are spirit beings, may they all be happy. A posíláme meta všem bytostem, které jsou tady kolem nás, viditelným i neviditelným zvířatům, hmyzu a lidem, tady místním lidem, kteří jsou ve svých domovech nebo na ulicích. And of course, further and further to the whole land, the country, the Czech Republic, all the beings in Czechia. A posíláme meta dál a dál do celé České republiky. Including your loved ones, family members, friends who are, posíláme meta svým blízkým a přátelům. Then, of course, to the neighboring Slovakia and all the other European countries. A také na našemu sousedovi na Slovensko a dalším evropským zemím. Then we extend the metta to the whole wide world, all the other countries in the whole world. Tak posíláme metta dál dalším, do dalších zemí.
and further we expand the metta throughout space and through to other all other planes or realms of existence. A dál posíláme metta i do dalších světů. May all beings everywhere be happy. Kéž jsou bytosti kdekoliv, kéž všechny tyto bytosti, ať už jsou kdekoliv, jsou šťastné. Oh, we can feel our heart is expansive. The metta is very expansive. It goes far and wide, encompassing all beings in the whole universe. Takže cítíme, že to srdce se jako, že to srdce expanduje, rozšiřuje se do skrze to meta, které vysíláme do všech směrů, a také cítíme tu soucitnost toho srdce. May all beings everywhere be happy. Kéž všechny bytosti, kdekoliv, kéž jsou šťastné. May they be safe. Kéž jsou v bezpečí. May they be peaceful. Kéž jsou v míru. May they be healthy. Kéž jsou zdravé. May they take care of themselves happily. Kéž se umí o sebe dobře postarat. Then we come back to ourselves here, to all of us here once again. May we all here be happy. Pak se vrátíme znovu sem tady do naší meditační místnosti a přejeme si, ať jsme my tady všichni šťastní. And then we come to oneself. We wish for oneself too. Because metta, we can also send to oneself. So for oneself too, one wishes. May I be happy. Each one wishing for herself, himself. May I be happy. A pak se vrátíme sami k sobě a budeme si přát, kéž jsem já šťastný nebo šťastná. It's also very good for oneself to be happy, because if oneself is happy, then it's so much easier to spread happiness to others. Because if one is sad, then it's difficult to spread happiness when one is not happy oneself. So it's good also for others if oneself is happy. Je také důležité, aby jsme to meta posílali sami sobě a byli my sami jsme byli šťastní, protože když budeme šťastní, pak mnohem snázeji můžeme to štěstí šířit dál. Není to moc dobře možné, když člověk se necítí šťastný, aby šířil to štěstí kolem sebe. May I be happy. Takže si přejeme sami sobě a říkáme si, kéž jsem šťastný, šťastná. We also keep repeating the phrase like a mantra. May I be happy. My opakujeme to přání. V podstatě jako mantru, říkáme to jako mantru. Opakujeme si to přání v mysli, kéž jsem šťastný. Happy, happy, happy. Šťastný, šťastný, šťastný. So happy means it means not sad, not miserable. Not sad, not miserable. Šťastný je opak toho, být smutný a cítit se špatně. Not unhappy, not heavy-hearted. Znamená to, že nejsme nešťastní, že nemáme takové to těžké srdce. So it means we want to cultivate a happy, joyful, light state of mind, light-hearted and joyful, happy. That is the mind we want to cultivate, make a habit. Chceme kultivovat ty radostné, radostný, šťastný tak, stav mysli, takový ten stav lehkého srdce. And we also know how to find the happiness, to find the happiness. A taky známe ty způsoby, jak toho štěstí dosáhnout. And that is by cultivating the wholesome states of mind, wholesome, healthy states of mind.
A víme, že k tomu štěstí vede cesta skrze tu kultivaci prospěšných stavů mysli. So if we cultivate all these values, wholesome values, then surely we will be happy. Takže pokud budeme kultivovat tyto hodnoty, tyto prospěšné stavy, tak budeme schopni dosáhnout toho štěstí. So with wisdom, we will know how to live more happily. Zároveň používáme moudrost, která nás vede k tomu, abychom věděli nebo byli schopni žít šťastněji. So the second phrase we use is may I be safe, may I be safe, free from harm and danger. Tak pak ta druhá věta, to druhé přání, které opakujeme, je, kéž jsem v bezpečí, kéž jsem zbaven nebezpečí. There are internal danger and external danger. So internal danger is when the mind is not in a healthy state, when it's in the unwholesome state, negative state. Takže říkáme si, kéž jsem zbaven vnějšího a vnitřního nebezpečí, to tím vnitřním nebezpečí se myslí všechny ty neprospěšné, nezdravé stavy mysli. When it is depressed, worried, stressed, then that's not the type of mind we want to cultivate. Takže těmi neprospěšnými stavy se myslí, když je člověk v depresi, ve stresu, smutný. To jsou ty stavy, které nevedou ke štěstí. Cultivate a strong, steady, wise, loving, kind mind. My chceme kultivovat stabilní, silnou a milující mysl. Then we have this internal safety. Na základě toho vnitřního bezpečí. Then externally we want to avoid all the accidents, mishaps, calamities, also hostile people that might have some bad intention towards one. A tím vnějším nebezpečím se myslí všechny možné druhy nehod, kalamit, přírodních katastrof a také nepřátelští lidé. May I be safe. Takže znovu si zopakujeme to druhé přání, kéž jsem v bezpečí. So by repeating the phrase or the word safe again and again, it can also tranquilize the mind. Because it keeps out all other unwanted thoughts. Takže když tu mysl, v té mysli to přání stále budeme opakovat, tak to tu mysl zároveň sklidňuje, odvádí tu mysl od rušivých myšlenek. Now the third phrase, may I be peaceful, may I be peaceful, free from mental suffering. To třetí přání je, kéž jsem v míru, zbaven mentálního utrpení. So what are those suffering, the types of mind or unpeaceful states of mind that we want to be free from? Chceme být osvobozeni od těch nemírových stavů mysli, které způsobují utrpení. So peaceful means to be free from worry, anxiety, fear. Chceme být osvobozeni, zbaveni strachu, starostí, úzkosti. To have courage and confidence. Mít dostatek sebevědomí a odvahy. Free from hatred, anger, irritation, annoyance, resentment. Chceme být zbaveni od nenávistnosti, zloby,
podrážděnosti. Have loving kindness, want to have loving kindness, compassion, forgiveness, patience. Chceme mít dostatek lásky, soucitu, schopnosti odpouštět. Free from sorrow, sadness, to have joy, joy, happiness. Chceme být zbaveni od smutku. Chceme mít dostatek radosti. Free from mental agitation, confusion, to have mental clarity, calm, peace, wisdom. Chceme být zbaveni od určité mentální podrážděnosti, mít dostatek mentálního jasu. So free from envy, jealousy. Chceme být happy for others. Zbaveni od závisti a žárlivosti, být schopni mít radost radost toho, že se daří druhým. In other words, free from all the unwholesome suffering states of mind, to have the wholesome happiness, peaceful states of mind. Chceme být osvobozeni od všech neprospěšných, nezdravých stavů mysli, které způsobují utrpení. May I be peaceful. Kéž jsem v míru. Sometimes just saying the word peace already can evoke or bring about some peace in us. Peace, peaceful. Když řekneme to slovo mír, tak to slovo už v nás samotných evokuje určitý stav míru. So peaceful, to touch a deep peace within us, so peaceful. Tak v míru. Fourth phrase we use is, may I be healthy, may I be healthy, free from physical suffering. A čtvrté přání je, které si opakujeme, kéž jsem zdravý, zbaven fyzického utrpení. So, to be free from sickness, and to be as healthy as possible. Kéž jsem zbaven nemoci a jsem zdravý, co nejvíce to jde. However, in life, we all do have to face some ailments, all types, from time to time. Some major, serious, some maybe minor or chronic. So, whatever ailments that we do have to face, we also want to face it calmly, calmly, patiently. A když musíme čelit nějakému druhu utrpení nebo bolesti, nemoci, tak si přejeme, aby jsme byli schopni té nemoci a té bolesti čelit v klidu a v míru. To face it this peacefully and bravely and even joyfully. Cheerfully, we can face sometimes even difficult states sometimes with cheerfulness. Aby jsme byli schopni těm nelehkým stavům té fyzické bolesti, aby jsme byli schopni jim čelit s odvahou v takovým tím mírumilovným stavem mysli a třeba i s určitou dávkou radosti. Of course, we wish for the best possible health. So, may I be healthy? Samozřejmě, že si přejeme, co možná nejlepší zdraví, abychom měli, kéž jsem zdravý. To be as strong and fit as possible. Abych byl co nejvíce zdravý a v kondici. And the fifth phrase is
may I take care of myself happily. A páté přání je, kéž se umím o sebe dobře postarat. Take care of my body, my mind. Kéž se umím dobře starat o své tělo a svoji mysl. Take care of my work and responsibilities, duties and tasks, be able to do it all well. Ať jsem schopen plnit dobře své pracovní úkoly a povinnosti. To discharge our responsibilities well. Ať jsem schopen plnit správně své povinnosti. To take care of our relationships, we try our best to cultivate a harmonious relationship, loving kind, beneficial, constructive, healthy relationships. Ať jsem schopen se starat správně o své vztahy, ať mám harmonické a konstruktivní, prospěšné a zdravé vztahy. Take care of all aspects of one's life. A ať jsem schopen se starat i o další aspekty svého života. May I take care of myself happily. Kéž se umím o sebe dobře postarat. So, once again, we wish for oneself. May I be happy? May I be happy? Přejeme si sami pro sebe, kéž jsem šťastný, šťastná. So happy. Šťastný, tak šťastný. May I be safe? Be safe. Kéž jsem v bezpečí. Be peaceful. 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 Kéž jsem v míru. May I be healthy? Healthy. Kéž jsem zdravý, zdravá. May I take care of myself happily. Kéž se umím o sebe dobře postarat. So let's continue to repeat these phrases again and again for oneself. Tak pokračujte. Happy, safe, peaceful, healthy, take care of self happily. Tak pokračujte teď dál chvíli sami a opakujte si pro sebe těchto pět přání. Kéž jsem šťastná, šťastný, kéž jsem v bezpečí, v míru, kéž jsem zdravý a kéž se umím o sebe dobře postarat. Again, just as we wish for oneself, we wish for all our loved ones, family members at home, their parents, spouses, children, brothers and sisters,
all relatives, wish for all loved ones, family members at home. May they all be happy. Tak jak jsme si přáli sobě, tak těch pět přání posíláme i našim blízkým, rodičům, dětem, partnerům, partnerkám, manželům, manželkám. Wish for all our teachers, Dharma teachers, and all other teachers in our life. Also wish them happiness. A přejeme i našim učitelům, našim Dharma učitelům, aby byli šťastní. Wish for all our friends, friends and colleagues, Přejeme našim přátelům a kolegům, aby byli šťastní. Again, for all beings in general, all beings. A přejeme všem bytostem, aby byli šťastné. Then, karuna, compassion. We wish that all beings may be free from suffering. A taky přejeme všem bytostem, aby byli zbaveni utrpení. To je soucit, karuna. Beings have all kinds of sufferings in their lives, sickness and all kinds of sorrow, problems. Wish them be free from the suffering. Přejeme, aby byli zbaveni všech druhů utrpení, tím se myslí nemoc, smutek, bolest. And we too also have our sufferings in life. And we also wish that we can be free of suffering, to have more happiness, so to speak. Yeah. My sami máme taky hodně utrpení v životě, takže si přejeme sami sobě, aby jsme byli zbaveni utrpení a měli jsme více štěstí v tom životě. And the joy part, mudita, we cultivate joy. We say, I rejoice. I'm happy. A kultivujeme radost v životě, přejeme si, říkáme si, když jsem šťastný, šťastná. Rejoice that we are here, no, doing this wonderful practice. Máme radost toho, že jsme tady a že můžeme praktikovat. We have already started and done already so much of the practice, metta. A už jsme s tou praxí dokonce začali. Rejoice for the good teachings, the Dhamma to guide us, good teachings. Máme radost, že máme Dhammu, která nás vede. Rejoice for all the good qualities that we have and are cultivating. Máme radost z toho, jaké vlastnosti máme a jakým způsobem je rozvíjíme a kultivujeme. Rejoice for all the blessings in our lives. Máme radost ze všech požehnání, kterých se nám v životě dostalo. Yeah. We have loved ones who loved us and so many other blessings. Food, basic needs are met, so on. Yeah. Těmi požehnání se myslí jídlo, uspokojení základních potřeb, to, že máme blízké, milované osoby. We have talents, intelligence.
Zároveň je to, to, že máme inteligenci. Rejoice, rejoice. I'm happy. Mám radost. For all this. Jsem šťastný, že mám to, co mám. I'm grateful. I'm grateful. Jsem za to vděčný. I'm content. I'm content. A jsem spokojený. Yeah. So rejoice for others, for all the goodness, for all the goodness in their lives. We rejoice for them. A máme radost za všechny ty požehnání nebo dobra, kterých se nám v životě dostalo. And then equanimity, upeka, we also practice equanimity whenever we meet difficulties, difficult situations, we try to keep calm, equanimous, and respond wisely, skillfully. A taky rozvíjíme vyrovnanost, kdykoliv jsme konfrontováni s nějakou obtížnou situací v životě, tak se snažíme reagovat moudře. So now and then we remind ourselves, be calm, be peaceful, be equanimous. V takové situaci si opakujeme, kež jsem v klidu, v míru, kež jsem vyrovnaný. Upeka, equanimity. Upeka, vyrovnanost. The reflection on death, we reflect on that. Life is uncertain, death is certain. A pak je to kontemplace na smrt, kdy si opakujeme to, že život je nejistý a smrt je jistá. So then we want to live a good life, to make the most of the time we have here for this life, to live it well and to cultivate all the good qualities. Takže myslíme na to, že chceme žít dobrý život, že ten čas, který máme, chceme co nejlépe využít a kultivovat ty dobré vlastnosti. To spread as much good cheer and happiness also to others. Chceme co nejvíce šířit kolem sebe štěstí a to dobré. And also when we die, all the practice that we have done will continue on in our next life. It will not be lost, but it will stand by us. We will be even better in the next life. Takže až umřeme, tak ta praxe, kterou jsme dělali, půjde s námi dál do dalších zrození. Life is uncertain, death is certain, so we want to live well, make the best use of our time. Život je nejistý a smrt je jistá, chceme žít dobře a co nejlépe využít náš čas. And also we can die well too, can die well. Peacefully, yeah? A chceme v klidu a v míru zemřít. Yeah. Then for the vipassana practice, we can be mindful of our body here, seated here, body and mind present here on the meditation seat. A co se týká vipassanové praxe, tak jsme všímaví vůči svému tělu a mysli, uvědomujeme si, že tady sedíme. Yeah. Sense of the body, seated here, the whole body seated here. Uvědomujeme si celé naše tělo, které tu sedí, naše smysly. Feel the buttocks on the seat, hardness, softness, buttocks on the seat, warmth, heat, temperature. Uvědomujeme si ty počitky tělesné, tvrdost, měkkost, teplotu, chlad. Feel the legs touching the seat, legs, hands. Uvědomujeme si, že naše nohy se dotýkají podložky a naše ruce leží na kolenou třeba. Nebo naše ruce se dotýkají nohou. Feel the upper part of the body, the back, the shoulders, the arms, part of the body. Uvědomujeme si horní část našeho těla, záda, ramena. And feel the neck and our head on top. Uvědomujeme si krk
a hlavu. So can be mindful of the body as a whole or any sensation that can be felt in any parts of the body. Takže jsme všímaví vůči tělu jako celku a jsme všímaví i vůči jednotlivým těm tělesným počitkům. Can be aware of the breath, the breathing in and out. Uvědomujeme si svůj dech, nádech a výdech. And can be aware of the mind, the consciousness. We know we are conscious. And if there's no thought, we know there's a consciousness without thought, just the bare awareness, consciousness. A uvědomujeme si svoje vědomí. Because when thoughts arise, we know the thoughts when they arise. A když se objevuje myšlenka, tak si uvědomujeme myšlení. Of course, even now I can know I'm speaking, and you can also know that you are listening, hearing, listening, understanding, absorbing. Já si teď uvědomuji, že mluvím a vy si uvědomujete, že posloucháte slyšení, uvědomování si. So let's sit for a while with the mindfulness on the body, the breath and the mind, the vipassana objects. Takže zkusme chvíli zase teď sedět ve vipassaně s všímavostí vůči tělu a tělesním počitkům. Just knowing all these sensations, bodily sensations, breath, whether pleasant or unpleasant, as they are, pleasant, neutral, or some discomfort, unpleasant. Just know them as they are, calmly, peacefully. And know the mind also, as it is. Just when it's calm, you can know it's calm, and so on. Just sit for a while, just being mindful of the body, breath, and the mind. Takže uvědomujeme si svoje tělo, tělesné počitky, pocity, které vyvstávají, příjemné, neutrální, nepříjemné. Uvědomujeme si svůj dech, nádech a výdech, takže v klidu a zase z míru pozorujeme tyto vipassanové objekty.
So it's already 9:50. Yeah, we started around 7:30, and I think meditation we started around 8. So we would have meditated, set about 50 minutes, 50 minutes. Takže je zhruba za 10 minut 9, seděli jsme asi 50 minut. So we rejoice, we always rejoice. And congratulate ourselves, this is a good effort, right effort. Takže máme radost a poblahopřejeme si za to, že jsme vyvíjeli správné úsilí. So we have already got on to a good start, good start. Takže jsme začali. Dobře jsme začali. Right effort is sama vayama, the sixth factor of the Noble Eightfold Path. Takže sama vayama, správné úsilí, je šestý faktor osmidílné Buddhovy stezky. Then we have samasati, the right mindfulness, mindful of all these wholesome mind states. Samasati je správná všímavost vůči všem prospěšným stavům mysli. Samadhi, developing the right concentration. A na základě toho rozvíjeme samadhi, správnou koncentraci. It's a wholesome state of mind, on this wholesome mental factors. Správnou koncentraci, která vyvstává z kultivace těch prospěšných stavů mysli. On the altar, no, we have first we have the globe there, the globe on the wall, I thought that's a nice reminder, no, we have radiating metta to the whole world, not just ourselves, but the whole world. Se nám bude pomáhat na oltáři ten globus, aby jsme byli schopni správně vyzařovat metta do celého světa. Not only this world, but all other worlds, all other realms of existence. Ale nemyslíme tím jenom tento náš svět, tu matičku zemi, ale i další světy, další formy existence. So according to the Buddha, altogether 31 realms, human being is only one realm. Podle Buddhova učení existuje 31 světů a my jsme, ten lidský svět je jenom jedním z nich. Animals are also considered one plane, but they are sharing the same space as us. Animals also considered one plane. Pak zvířata mají svůj vlastní svět, svůj vlastní říši. There's a plane called the hungry ghosts or suffering spirits. Pak je tady svět těch hladových duchů, trpících bytostí, prétů. Then there's a hell plane, hell plane. Tak je to peklo. Then there's another plane, also a suffering plane, they call the asura. A další svět, plane, kde se trpí, svět asurů. Suffering planes also, according to Buddha, they are all created by our mind creates all these planes. A ty světy toho utrpení vytvořila naše karma. Yeah. And then there are many heavenly planes, many. So if there's 531... there will be there should be 26 heavenly planes, six or seven sensual heavens, and the rest are all Brahma planes. All that. It's okay, actually. Just that briefly. 26 nebeských světů. Yeah, just that, please. So, whole world, and you see this. I like this
bamboo cup marker, because there's a picture of the lady, and you see the head instead of hair is a head of flowers, and you see butterflies also flying, and there is a wordings there say think good thoughts, think good thoughts. So every time you see this picture, that is us, you know, our mind, our head. Those good thoughts we are developing just now, all the metta and wise good thoughts, dharma thoughts, all, they are like flowers. We are making a flower garland, you know, of our life. Eh? These are what makes our life beautiful. They are like the flowers and the butterflies. So I like that. The imagery. Eh? Imagery. Já mám tady na oltáři dál, za mnou je ten bambusový šálek, na kterém je obličej ženy, která má vlasy z květin a lítají tam v těch vlasech motýly. A na druhé straně je napsáno mysli dobré myšlenky, takže je to takový symbol trošku toho, co my tady budeme celou tu dobu praktikovat a rozvíjet. Ty dobré, prospěšné stavy mysli vlastně trošku symbolizují ty květiny a ty motýly na hlavě té ženy. Mm-hmm. All these things help, because they are reminders. They remind us. Všechno nám tohle, to jsou takové symboly, které nám mají připomenout a pomoci s tou praxí. And then you have two Buddha images there. Pak tu máme na oltáři dva Budhy. Sošky, dvě sošky Budhů. There need to be no explanation on how we can be inspired by seeing a Buddha image. Mně asi není potřeba nic vysvětlovat k tomu, jak se nechat inspirovat sochou Budhy. It's a reminder of all that we want to be. We also want to be enlightened like the Buddha, to be peaceful, free from all the mental suffering. My jako Buddha chceme dosáhnout jednoho dne osvícení, klidného stavu, míru milovného, klidného stavu a zbavit se utrpení. The Buddha says, he who sees me sees the Dhamma, and he who sees the Dhamma sees me. Yo damang pasati, so budang pasati. Yo budang pasati, so damang pasati. He who sees the Buddha sees the Dhamma. If you see the Buddha, then you see the Dhamma, because that's what the Buddha taught the Dhamma. So the Buddha is a Dhamma in a sense. And if you see the Dhamma, the teachings, then you see the Buddha. Takže Buddha říká, někde říká v textech, kdo vidí mě, vidí Dhammu, kdo vidí Dhammu, vidí mě. To znamená, že když vidíte sochu Buddhy, vidíte zároveň Dhammu, když vidíte, když studujete Dhammu, vidíte i Buddhu. And you see the serene half smile, that sculptors tries to put on the Buddha image, the serene half smile. It's a smile of peace, in the sense that the Buddha has transcended samsara, no? His cycle of birth, death. He's free from all these mental afflictions, mental afflictions, greed, hatred, delusion. And he has attained that state of bliss, or we call cessation, cessation of the five aggregates. Takže Buddha je často zobrazován s takovým úsměvem, v kterém je vidět ten mír, protože Buddha je ten, kdo překonal, transcendoval samsáru a zbavil se mentálního utrpění a dosáhl ustání těch pěti agregátů. We say that in sorrow and pain, we turn to the Buddha. Look at the Buddha, whether it's image or reflect on his teachings, and then we realize that it's because we could not uproot craving and ignorance. That's why we suffer. Then we realize we need to practice more, and we get consolation, comfort by just recollecting the Buddha and his teachings. Trpíme, protože nejsme plně schopni vykořenit
chtivost, zlobu a nevědomost a skrze to Buddhovo učení a toho, co Buddha dosáhl, vlastně získáváme inspiraci pro ten náš další život a pro tu možnost se zbavit toho utrpení. It's also a meditation called Buddha Nusati, recollection of the Buddha and his qualities, Dhamma Nusati, recollection of the Dhamma and the qualities of the Dhamma. Děláme Dhamma Nusati and Buddha Sati? Ja, Buddha Nusati and Dhamma Nusati, recollection of Buddha and Dhamma. Dhamma Nusati a Buddha Nusati jsou dvě zase praxe, určitá připomínka si kvalit Buddhy a připomínka si kvalit Dhammy. Of course, there's also the Sangha Nusati, recollection of the Sangha. Those who have practiced and attained all the four stages of enlightenment. Pak se dělá praxe, která se nazývá Sangha Rusati, připomenutí si kvalit sanghy všech těch čtyřech stavů. All these reflections can inspire faith, sadha, faith and confidence. Všechny tyhle kontemplace na kvality Buddhy, Dhammy a sanghy upevňují naši víru v tu Dhammu. And then you will also see a picture of Pavel there on the altar. You see the picture, you wonder why, some of you might wonder why is a picture there, Pavel. Tak na altáři je také fotka Pavla Lazeckého. Yeah. Of course, some of you all know him well. Some of you all know him well. He's a good friend to you all, some of you. Někteří z vás ho dobře znali a byl váš dobrý kamarád. I first met him last year around this time when he came to my retreat. A já jsem se s ním potkal poprvé minulý rok, zhruba v tuhle dobu, když byl na mém meta retreatu loni. And he was planning to come again to this retreat. A plánoval přijet i na tento retreat. And he also helped Julie to, you know, in some way to make this retreat possible. A dával mi užitečné rady ohledně toho, jak realizovat tento retreat. And he also regularly attended our online Dhamma study class, Sutta study class. A my teď svisujeme zhruba rok, máme takový studijní kurz SUT přes Skype, kterého se Pavel taky účastnil od samého začátku. And then suddenly death took him away, death took him away, suddenly. In his sleep though, which is in a way a very wonderful way of going in one sleep. Yeah. And jak asi víte, tak Pavel velmi nečekaně náhle zemřel ve spánku. Just about což je považováno za jako vlastně takový velmi krásný způsob odchodu z tohohle života. Just about a month ago. Zhruba před měsícem. So in memory of him, that's why we put the photo there too. Because some of you all know him. Že jako vzpomínku na Pavla tam na tom oltáři je jeho fotografie. I remember him as always with a bright smile, very cheerful, bright smile, very warm and friendly. I felt this towards me and Barbara. Si ho vždycky vybavuju s tím jeho velmi takovým hezkým výrazným úsměvem. So I think maybe he could be in a heavenly realm and he might be looking down on earth and say, jolly good, these guys are practicing. Tak možná se přerodil do nějakého nebeského světa a teď se na nás dívá, jak tady budeme praktikovat meta a další prospěšné stavy mysli. Maybe he might whisper in our ear and say, practice harder, don't be lazy. Because he was a hardworking person himself. A možná si je tam pobrukuje někde, aby jsme nebyli líní a pořádně praktikovali. Yeah. So when we said metta, we also think of Pavel because he would have been here. So we also wish him a good continuation of his Dhamma journey
in the new existence, which we believe must be a good one for him. Takže když budeme praktikovat meta, taky si vzpomeňme na Pavla a přejeme mu další dobré pokračování jeho dhamma praxe v tom dalším jeho zrození, v další jeho existenci. And then from Pavel, you will be reminded of your own departed ones, because you will think, oh, I have my departed ones too. Your loved ones, some who have passed, parents, grandparents, and even some I have lost, spouse, children too, whoever, siblings. You think of your departed ones, your friends, others, you send metta to them, say wherever they may be, may they be happy, and all that. Skrze Pavla, posílání metta Pavlovi, který tu už není, můžeme vzpomenout i na naše blízké, kteří už zemřeli a opustili nás, a i jim posílat metta. So metta can be sent to departed ones too. Takže metta se posílá nejenom živým, ale i těm, co už tady nejsou s námi. Because we know the consciousness does not enter at death unless one is an arahant. Protože víme, že smrtí nekončí naše vědomí, pokud už jsme nedosáhli stavu arahantství. The stream of consciousness it continues in the proud toho vědomí dál pokračuje. So then we wish well for the continuation of that person. A přejeme dobré, aby to vědomí toho člověka, který zemřel, mělo dobré další pokračování. Of course, we think of them in their old self. We think, may Pavel be happy. I think, may my father, mother, all pass away. May they be happy wherever they are, brothers, my brother, sister, and all that. I always think like that, you know. Přejeme i Pavlovi teda, ať je šťastný, jeho mamince, která zemřela, ať je šťastná, tak dále. It's so wonderful that even though they have passed away, we can stay connected through metta. Remembering them through metta. And also sharing marriage with them. Dedicating our parents to them. Takže je vlastně úžasný, že i těm, co zemřeli, můžeme přát metta a taky s těmi našimi zemřelými sdílet zásluhy. Of course, you all know that this is a silent retreat. Jsme si vědomi toho, že se jedná o že jsme na retreatu, kde se teda bude dodržovat ušlechtilé mlčení. So only I will be doing the talking. Že mluvit budu hlavně já. So then, of course, you will not be talking to each other unless absolutely necessary. Takže víte, že se teda nebudeme bavit celých těch 10 dní, pokud to nebude nezbytně nutné. Because you have respect for the others, compassion. Because if you talk to them, then it disrupt the practice. Právě je to také praxe určitého respektu vůči ostatním, protože si uvědomujeme, že tím mluvením narušujeme praxe těch druhých. Because it's very easy to get lost in a conversation, in talk, very easy, to get lost. Tím, že začneme mluvit, tak se rychle ztratíme tu koncentraci a ztratíme se. But one thing will lead to another. Then let's restrain, we practice self-restrain. Takže se budeme snažit prostě nemluvit. And also good for oneself, because then we have all the time to develop the deep samadhi, of absorption in the meditation stream of consciousness. Tím, že budeme dodržovat to mlčení, tak vlastně napomáháme rozvoji té koncentrace, toho dobrého samadhi. Yeah. But of course, things that have to be said can be said. Right? Essential things, working in the kitchen, or you got to say something to somebody. Samozřejmě ty základní věci, které třeba říct, tak řekněte, co se třeba týká těch služeb nebo něčeho nezbytně nutného. And if you know the mobile phones, it's good if you can put them aside and because they can be a source of great distractions too. So unless absolutely necessary, you would not sort of be communicating with people out there. Tak or getting news or whatever. Není nezbytně nutné, snažte se omezit tu komunikaci přes mobilní telefony, dáte někam stranou, ideálně vypnout, pokud můžete. Because it can be very distracting. It can be easily
you know, disturb after that the meditation. Tak samozřejmě zase víme, že ta mobilní komunikace narušuje to soustředění. And you really need to use the phone, then you should not use it in the presence of others. It will also distract them, disturb them. A pokud budete telefonovat, nepoužijte, vejte ty telefony tady a v přítomnosti ostatních, ideálně někde jít někam dál ven. But it seems the reception here is quite weaker. Taky je možná nám pomáhá, that's a good thing, že tady není skoro žádný signál. Okay. Then the other thing is we also practice mindfulness in all activities. Takže další věc, kterou tady budeme praktikovat, je všímavost. Yeah. Budeme všímaví při všech našich denních aktivitách. So every now and then can be mindful of the body, the mind. Budeme si uvědomovat svoje tělo, svoji mysl. All the activities, getting up, sitting down, stretching, bending, everything that you do, mindful. Další aktivity, vstávání, sezení, protahování. When you lie down at night, you know, lying down. Když se budete lehat večer do postele, tak si to uvědomujete, že si leháte. If you turn sideways and all that, mindful. Tak děláme všechny ty pohyby velmi všímavě. Can radiate some metta. Přitom můžete wishing well for all the people, you know. Zařovat metta, posílat metta všem bytostem. All beings, anybody. Všem bytostem, komukoliv, kdo vás napadne. Can be mindful of the breath, the body, the consciousness, until finally sleeps come. A jsme všímaví, dokud neusneme, tak jsme všímaví vůči teda tělu a dechu. And even if sleep does not come, at least you are keeping the mind wholesome through the metta, mindfulness, and also reflection on the Dhamma can be done too. Tak a i když třeba nemůžeme hned usnout, tak udržujeme tu mysl v těch prospěšných stavech skrze praxi metta, skrze všímavou pozornost a kontemplaci Dhammy. And then when we wake up in the morning, we are all very keen, motivated to rush here to the meditation hall to sit on time at 6:15. A když se ráno probudíme, tak jsme hned velmi, snažíme se tu mysl jako naladit, namotivovat na tu ranní první meditaci. So when the bell rings at 5:30 for waking up, then you smile to welcome the new day and you say, so good, so good. Takže okay. Až ten budíček zazvoní v 5:30, tak máme, snažte se jako v sobě probudit takovou ten elán do toho dne, pozdravit se s tím dnem a we always try to těšit se na motivate or nudge the mind, push the mind a bit. Je dobrý po ránu hned tu mysl jako tak namotivovat, taky povzbudit. And with a sense of humor, no, not so heavy, but a bit light-hearted sense of humor. S určitou takovou dávkou i humoru. Yeah. And then when you get up and you open the door and you do all the things with the toothbrush, toothpaste, everything mindfully, everything. You know what you do, all things you can do mindfully. A všechny ty další činnosti, té ranní hygieny, kartáček, kartáčkování, pasta na kartáček děláme všímavě. Calmly, peacefully. Děláme v klidu a or cheerfully, joyfully with a smile. S úsměvem na tváři a s radostí. And you can also do metta anytime. A při tom všem zase můžete být všímaví a zároveň zažívat metta. Moment you get up, may all beings be happy. Ve chvíli, kdy vstanete, hned můžete posílat. Us, sharing a room, the other person in the room be happy. Bytostem kolem sebe nebo lidem tady loved v meditaci se svým blízkým, kamarádům. So even if you're not so mindful at times while washing or doing some things, but you are with metta, it's okay, you know, because your mind is wholesome. There's metta. Takže když třeba nejste zrovna všímavý vůči těm činnostem, které děláte, tak je dobré, aby tam byla třeba to metta, to vyzařování metta, protože to pomáhá tu mysl udržovat v těch prospěšných stavech. So even as you get up, you can get up very mindfully, or even while getting up, you can say, may all beings be happy, so you combine metta with awareness of getting up. Takže je to, můžeme kombinovat a střídat tu všímavost vůči tělu a pohybům s praxí metta. Yeah.
So we try our best. Takže zkusíme co nejvíc, co nám to půjde, s tím nejlepším úsilím. And sometimes if it's a bit hard going, we are sleepy, we are tired, we are not so motivated. Negative thoughts arise, unhappy thoughts. You look at it, you know, look at it, and you know it will pass, and you help it to pass, you know. Takže i když nejsme někdy úplně, někdy ta motivace není, někdy nám to nejde, objevují se negativní myšlenky, tak se stejně snažíme to nějakým způsobem se pozbudit, překonat to. Need lots of patience too in the practice, patience. Potřebujeme hodně trpělivosti k tomu. Persistence, perseverance. A určité vytrvalosti, rozhodnosti. Determination, not giving up. Aby jsme to nevzdali. So you try to cheer yourself up, to lift yourself up, be kind, be a good friend to yourself. Takže buďte k sobě kamaráčtí, laskaví a snažte se tu mysl povzbudit. Okay then. So then the, yeah, as we said, we will the 5:30 we wake up, and at 6:15 we are here, and then I will start off the day with say a few words to start us off and do a bit of guided metta, and then you will continue on your own. No? Takže zítra teda budíček je v 5:30. Sejdeme se tady v 6:15. Já budu chvíli bude řízená meditace raní a pak budete pokračovat sami s tou praxí. It's good to do lots of metta and to combine metta with the vipassana mindfulness. Takže je dobrý dělat hodně metta a pak to metta kombinovat s vipassanou. So the metta can uplift the mind and then the mind can practice the vipassana more with more effective result. Takže ta metta pomůže určitým způsobem tak jako pozvednout tu mysl a pak když přijdeme na vypasanou, tak ta vypasaná je taková, více se daří, je efektivnější. And so I think for the walking meditation, I will give the instructions tomorrow after breakfast at 8:30. Here, no, we come here and I give the instructions on the walking meditation at 8:30. Takže v 8:30 vám zítra dám instrukce k meditaci v chůzi. Any questions so far? Máte nějaké dotazy? Yes, please. Ten budíček bude jakože společně, že jste nějak cinkne? No, cinknem. He's asking if somebody will ring tomorrow morning. Yeah, someone will ring the bell, I believe. Yeah, we will have someone to ring the bell for waking up and later for whatever sitting, walking time, I think there will be someone ringing the bell. Yeah. It will become clear as you know. Tomorrow, day after, things will. We will tell you all, you know, from one to another. You know, the time will tell. Tak někdo, nebojte se, někdo už zítra bude mít službu na zvonění, takže se ráno zazvoní. A potom ten rozvrh toho dne je na dveřích do meditačky. Tak vždycky, když třeba nebudete si zrovna jistí, co se má, co se děje dál, tak se mrkněte na ten rozvrh. And so timetable is there on the door, and then as you know, it's just sit, walk, and we will instruct, along the way. Ten rozvrh je na dveřích a tam vlastně se celý den střídá meditace v chůzi a meditace v sedě. Takže to není nějak složité. So we will not have any interviews tomorrow, but the day after, then we will have about 10 minutes with each person. Then the next day, about 15 persons a day we can see. Just a short meeting to check the practice. Takže zítra ještě interview nebudou, protože je to první meditační den. Interview začnou od neděle, vždycky vy se bude mít zhruba tak 15 lidí na den. Pokud jste to ještě nikdy nedělali, tak je to takový zhruba 10-minutový pohovor s tím učitelem, s Visuem, kde budete popisovat to, jak vám ta praxe jde, nebo co při té praxi děláte. A já jsem
se vás ptala tím přes ten e-mail, kdo potřebujete překlad při interview, ať mi napíšete, myslím, že mi napsalo 5 nebo 6 lidí, že budou potřebovat překlad z angličtiny do češtiny. A vy, kdo jste nenapsali a máte pocit třeba, že byste při tom interview, že zjistíte, že úplně nerozumíte, to se často stává, že pak zjistí lidi, že si myslí, že umí anglicky, ale úplně třeba ty vyslovy angličtině nerozumí, tak se nebojte a klidně se ozvěte, jo, to by, aby to mělo smysl. A nebo kdo jste mi nenapsal, můžete i teď říct, že budete potřebovat překlad při interview. I think to conclude, I will do a bit of chanting, Pali chanting to conclude. I will chant the Namo Tassa and the three refuges and 5 plus 2, 7 precepts. And I think some of you are familiar with this chant. And so those of you all are familiar and would like to follow me as I chant, please do so. Yeah. Tak já bych rád uzavřel ten dnešní den recitací, buddhistickými recitacemi. Vy, kdo je znáte, tak se přidejte. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Dutiyappi buddhang saranang gacchami. Dutiyappi dhammang saranang gacchami. Dutiyappi sanghang saranang gacchami. Tatiyappi buddhang saranang gacchami. Tatiyappi dhammang saranang gacchami. Tatiyappi sanghang saranang gacchami. Panacipata viramani sikkhapadang samadhiyami. Adina dana viramani sikkhapadang samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhapadang samadhiyami. Musawada viramani sikkhapadang samadhiyami. Sura miraya paccha pamadathana viramani sikkhapadang samadhiyami. Kala bucana naccha gita wadita visukadasana malaganda vilipana dharana mandana vibhusanathana viramani sikkhapadang samadhiyami. Uccasayana mahasayana viramani sikkhapadang samadhiyami. Idang me silang magapala nyanasa nibanasa pacayo hotu. Sadhu, sadhu, sadhu. So the Namo Tassa is often chanted. It's just paying homage to the Buddha, the teacher, the enlightened one, that we call the blessed one, the Bhagava, the Arahant, the worthy one, worthy of our respect, and the following, and also because also an accomplished one, because no more greed, hatred, delusion. That's all uprooted. Then the three refuges, we say Buddhang Saranang Gacchami. I go for refuge to the Buddha, to the Dhamma, the Sangha, because the refuge, no? Because they give us the refuge, the guidance, the support, the comfort, show us the way. So in that sense, it is our refuge. And then we recited the precepts, you know. We have the 5 precepts normally. Followers of the Buddha, normally they would try to follow the 5 precepts, not to kill, not to steal or take what is not given,
not to commit misconduct in sensual pleasures, and then not to speak falsehood or lie, and also to abstain from alcohol and drugs, because this can cloud the mind. And then these are the five precepts. Then we add two more in our case, because during retreats we also don't beautify the body with, which we might do with makeup, you know, at other times. And also we don't wear all the jewelry and all that. And we also have no entertainment like music, you know, shows and all that. And and something about being content with a simple sleeping or sitting place. These are the precepts which recited just now. Takže jsme tady recitovali tři takové základní buddhistické recitace. Ta první je recitace Budhovi, Namotasa, Bhagavato. Ta druhá recitace jsou tři útočiště, kdy přijímá buddhista útočiště v Damě, v Budhovi a v Sanze. A pak jsme recitovali pět předsevzetí, pět základních předsevzetí, kdy se vzdáváme toho, kdy říkáme, že teda nebudu zabíjet, nebudu krást, brát, co mi nepatří, nebudu se nesprávně sexuálně chovat, nebudu lhát a pomlouvat, a potom, že nebudu přijímat žádné intoxikanty pro mysl, tím se myslí alkohol a drogy. To je těch pět základních buddhistických předsevzetí a na retreatu se k tomu ještě přidávají dvě, a to je, že meditující se vzdává jakéhokoliv zkrášlování těla a vzdává se zábavy. Takže to jsou ty tři základní recitace, Namotasa, útočiště a pět předsevzetí. My jsme jich tady máme na kurzu 7. The Buddha's teachings are subsumed under three headings. Dana, Sila, Bhavana. So Dana is generosity, to give and share. And then Sila is the precepts, training rules or good behavior, virtue. And Bhavana is the meditation component, mental cultivation development. Takže Buddhovo učení se skládá z takových tří základních stavebních prvků. Je to dána, síla a bávana. Dána je rozvíjení štědrosti. Síla jsou vlastně určitá, je to etická předsevzetí, morální předsevzetí, a bávana je meditace, rozvoj meditace. So the dana and sila, generosity and the virtue, they are very important because they will support our meditation practice. They are part of the whole, you know, the whole part of. Je velmi důležitá právě ty první dva stavební kameny, a to je dána, štědrost, a síla, morálka nebo ta etika, a tyhle jak dána, tak ta síla jsou velmi podpůrné pro to, aby ta meditace mohla dobře probíhat. Because the Buddha's Noble Eightfold Path is a complete path, a whole or comprehensive path that covers all aspects of our life. Takže osmidílná Buddhova stezka pokrývá všechny aspekty našeho života. So then, before we conclude, we share and dedicate the merits of our practice. We already done so much already. It's a few hours here. So we share and dedicate the merits of our practice with our loved ones, dear ones at home, spouses, our spouses, wife, husband, parents, children, brothers, sisters, all the relatives.
že předtím, než se rozejdeme do svých pokojů, tak už zakončíme tenhle večer sdílením zásluh s našimi blízkými, s našimi dětmi, rodiči, partnery. And with our teachers, all our spiritual Dhamma teachers, secular teachers, of course, and our friends, benefactors, colleagues, and all beings. Sdílíme nebo věnujeme ty zásluhy také našim učitelům, duchovním učitelům, Dhamma učitelům, našim podporovatelům a přátelům. And then we remember our departed ones. We also dedicate the merits to them. A sdílíme zásluhy taky i s těmi, kdo už odešli se zemřelými. Also send the metta, no? Wishing that they are also well and happy, yeah? Doing well. Nezapomínáme na to posílat metta právě těm, kdo tu už nejsou s námi. In their new existence. Přejeme jim, ať se jim daří v jejich nové existenci. And then we can say sadhu, a Pali word, sadhu, which means very good, you know, or excellent, an expression of approval. Excellent, very good. So we say sadhu. A zakončíme to sdílení zásluh výrazem, který třikrát zopakujeme, a to je sadhu, řekneme na konci třikrát, a to znamená skvěle nebo velmi dobře. So we say sadhu. That's the Pali language spoken by the Buddha himself. It's original, 2500 years. Pa, jazyk Pali, kterým mluvil Buddha před 2500 lety. So then, we wish all of us a good night's rest. You must be tired, been a long day. So wish everybody a good night's rest. And if there are dreams, pleasant dreams. And then I'm sure we'll have a good day tomorrow. Takže přeji vám všem po dnešním dlouhém dni dobrý a příjemný odpočinek, pěkné, příjemné sny a přeji vám, aby jsme měli tady zítra, aby jsme se tu sešli a měli jsme dobrý den. Dobrý den.